Tradiční setkání učitelů ke konci školního roku se letos uskutečnilo na hřišti základní školy v Jizerské ulici. Zúčastnili se ho pedagogičtí pracovníci ze základní školy doktora Edvarda Beneše, ale třeba i z mateřských či středních škol na území městské části nebo základní umělecké školy Marie Podvalové. Vůbec poprvé byly letos vyhlášeni i nejlepší učitelky z jednotlivých škol za školní rok 2018-2019. Ty vybírali vedoucí pracovníci samotných školských zařízení. Nejlepší učitelkou základní umělecké školy pro letošní rok byla vyhlášena Vlaďka Jachymečková. Za střední odbornou školu a střední odborné učiliště byla vybrána Blažena Lněničková, za kterou cenu převzal kolega. Za gymnázium Čakovice ocenění přebrala Dana Jonášová. A oceněnou učitelkou ze základní školy doktora Edvarda Beneše byla Dáša Hlubová. Velmi si vážíme vaší práce a chtěl bych vám tedy moc poděkovat a popřát vám mnoho sil.